Zkrátky mysli, co je to illusion of control. Illusion of control je kognitivní zkreslení, při kterém jedinci přeceňují svou schopnost ovlivnit nebo kontrolovat události, nad kterými ve skutečnosti nemají žádnou moc. Tento jev často vede k nadměrnému sebevědomí a pocitu, že můžeme ovládat náhodné nebo nepředvídatelné situace, což může ovlivnit naše rozhodování a chování. Zkrátky mysli, illusion control, příklad. Jana se ráda účastní loterií a věří, že její volba čísel zvyšuje šanci na výhru, i když je výsledek loterie čistě náhodný. Jana si myslí, že jí pečlivě vybraná čísla jí přináší větší šanci na úspěch. Tento pocit kontroly nad náhodným výsledkem je typickým příkladem illusion of control. Zkrátky mysli, illusion of control, jak vzniká. Illusion of control vzniká kvůli několika psychologickým mechanismům. Jedním z nich je potřeba predikce a kontroly nad světem kolem nás, což nám dává pocit bezpečí a jistoty. Dalším faktorem je takzvaný cognitive bias, kdy jsme náchylní k tomu vidět vzorce a kauzální vztahy tam, kde ve skutečnosti nejsou. Tento jev je často posilován pozitivními zpětnými vazbami, které potvrzují naši iluzi kontroly. Zkrátky mysli, illusion of control, na co si dát pozor. Illusion of control může vést k neuváženým rozhodnutím a rizikovému chování. Protože přeceňujeme svou schopnost ovlivnit výsledky, tento efekt může být zvláštně nebezpečný v situacích, kdy je správné rozhodování klíčové, například při investování peněz nebo řízení projektů. Je důležité být si vědom tohoto zkreslení a snažit se posuzovat situace objektivně, založené na faktech a pravděpodobnostech. Zkrátky mysli, illusion of control, jak jej můžeme využít. Illusion of control může být užitečný v některých kontextech, kde je důležité zvýšit sebevědomí a motivaci. Například sportovci mohou zlepšit svůj výkon, pokud věří, že mají větší kontrolu nad výsledkem svého úsilí. V manažerské praxi lze tento efekt využít k posílení rozhodovacího procesu tím, že se zaměstnancům poskytne větší autonomie a pocit kontroly nad jejich úkoly, což může zvýšit jejich angažovanost a produktivitu. Thank you.